Bez 30 stupňových teplot by si asi nikdo z nás už léto ani nedovedl představit. Takové počasí teď přálo Moravě. Západ republiky sice taková horka nezažil, ale i tam panovalo příjemné červencové počasí. No a jak to bude dál? Podívejte se. A ještě k tomuto tématu vládní politici vyzývají k uklidnění vášní. Na druhou stranu ale zřejmě největší pozdvižení vyvolal na sociálních sítích ministr spravedlnosti Pavel Blažek, podle kterého by v Česku mohly vypuknout nepokoje jako ve Francii. A teď se podíváme na potraviny, u kterých naše soběstačnost dlouhodobě klesá. V roce 1995 jsme naší produkcí vepřového dokázali pokrýt 105% spotřeby. Před dvěma lety to bylo už jen 44%. Podobný scénář vidíme i u zeleniny. V roce 1995 byla naše soběstačnost skoro 70% a v posledních letech se pohybuje okolo třetiny celkové spotřeby. A tady nabízíme ještě srovnání u brambor. V roce 2000 jsme v jejich produkci byli soběstační z 97%. Před dvěma lety to bylo už jen 75%. 1 milion eur vyplatí Itálie rodině českého studenta. Mladý muž se v neděli po půlnoci u Národního muzea v Praze. 4 lidi zranil výbuch a následný požár. Tahle wimbledonská rozlučka ještě chvíli potrvá. Ruské síly postupují na východě Ukrajiny směrem na Avdiivku, Mariinku a Liman v Doněcké oblasti, stejně jako na Svatové v Luhanské oblasti. Připustila to náměstkyně ukrajinského ministra obrany. Že je situace na frontě složitá, připustil i prezident Volodymyr Zelenský. My máme stále na Ukrajině. A teď se podíváme na filmový festival ve Varech živě. Míříme za reportérkou Kristýnou Vacanovskou. Kristýno, dobrý večer, tak otázka je asi jasná, jak to vypadalo na festivalu dnes a na co se návštěvníci mohou těšit v dalších dnech?